Za 9 horami a 9 řekami nebylo jedno malé království. V něm vládl starý hodný král. To království bylo zajímavé tím, že v něm žili lidé, kteří milovali pohádky. Také jich všichni spoustu znali a vyprávěli si je. A žilo zde i mnoho kouzelných pohádkářů, kteří vymýšleli nové a krásné pohádky. Pan král měl z toho radost, jen ho trochu trápilo, že se o pohádky nikdo nestará tak, aby dlouho vydrželi a aby se z nich mohli radovat ještě vnuci jeho královských vnuků. A proto se rozhodl, že pověří jednoho hodného, moudrého pána, aby mu v těch pohádkách udělal pořádek a staral se o ně tak, aby se v nich každý vyznal a zůstaly krásné navěky. Ten pán tedy získal královské pověření, že se o pohádky má starat. A tak mu všichni kouzelní pohádkáři z celého království nosili staré příběhy do jeho paláce plného pohádek, aby se o ně mohl spolu se svými královskými úředníky starat. V paláci pak nakonec shromáždili všechny nejkrásnější pohádky, co kdy v království vymysleli. Ten hodný a moudrý pán se o ně pak staral, jak nejlépe uměl, ale postupně mu docházely síly. A tak správu nad všemi pohádkami převzal mladší, velmi snaživý a především v krasomluvě obratný pán, který měl navíc tu kouzelnou moc, že se dokázal dostat do všech komůrek královského paláce a v nich pak dokázal spřádat tajuplné kouzelné sítě, do nich se postupně všichni zaplétali tak, jak chtěl on. Do království mezitím dorazil rytíř, který přinesl zprávu ze světa a pergamen s recepturou na speciální elixír života, po kterém se uzdraví i ta nejnemocnější pohádka a i ty nejstarší zůstanou krásné navěky. To bylo radosti v celém království. Všichni si o tom elixíru začali povídat a nový pán z paláce plného pohádek i kouzelní pohádkáři se společně těšili, jak budou všechny pohádky zase krásné a budou dělat radost všem dětem v království. A tak kouzelní pohádkáři i kouzelný pán z paláce plného pohádek začali studovat recepturu na pohádkový elixír. Mezitím se zpráva o zázračném elixíru roznesla po celém království a lidé se rozhodli, že na uzdravení pohádek začnou sbírat penízky, aby se jich uzdravilo co nejvíce a všechny děti v království se z nich mohly radovat. Za tyto pozbírané penízky se podařilo uzdravit i první krásné pohádky a vždy z toho byla po celém království veliká radost a pán z paláce plného pohádek se na všech těch slavnostech radoval ze všech nejvíc. O svou radost se jezdil podělit do všech sousedních království a všude ho za to, jak pěkně pohádky v jeho království uzdravují, uctívali. A to se mu děti opravdu líbilo. V království zatím kouzelní pohádkáři studovali mnoho a mnoho dní elixír zapsaný na pergamenu a hledali spolu s pánem z paláce plného pohádek a jeho královskými rádci možnosti, jak ho nejlépe uvařit. Postupně se ale ukázalo, že kouzelný pán z paláce plného pohádek kouzelným pohádkářům nevěří, že by pohádky chtěli uzdravovat správně. Bál se, že by přifukovali širokému bříško, prodlužovali zlatovlásce vlasy a leštili zlaté parohy jelenovi smolíčka pacholíčka. Řekl, že i pohádky, které se do té doby uzdravovaly za penízky pozbírané od lidiček v království, se neuzdravovaly úplně správně, že chlup vlka na karklučině kabátku být měl, ale na jejím košíčku už být neměl a že to od začátku říkal, že z toho jednou budou mít zamotanou hlavu i vnuci královských vnuků. Jednoho dne proto velkou radu opustil a zavřel všechny pohádky na petlici ve svém paláci. Marně pak na vrata paláce plného pohádek kouzelní pohádkáři bušili. Marně na něj volali, že pohádky přece vymysleli oni.
Pán z paláce jim neotevřel a dokonce na ně začal posílat všechna možná strašidla z královského temného lesa. Ježibabu z perníkové chaloupky, která začala potají ve spánku strkat mech do uší kouzelným pohádkářům. Zbloudilou královskou poustevnici, která se černou magií snažila odčarovat nesmrtelnost kouzelným pohádkářům tak, aby se nemohli účastnit rituálu míchání kouzelného elixíru, a dokonce i černé kouzelníky, kterých se všichni báli a kteří dokázali psát kouzelnické právnické formule, jež odčarují kouzelným pohádkářům klidný spánek a ti pak už nemohou vymýšlet další pohádky. Postrašil i ředitele prastaré pohádkářské univerzity, který pak kouzelným pohádkářům musel vyhrožovat, že přijdou o své žáky v oboru pohádkářství, pokud nepřestanou bušit na vrata paláce plného pohádek. Byla z toho v království pořádná mela. A protože se pán z paláce plného krásných pohádek bál, že kdyby elixírem uzdravoval pohádky ve svém království, kouzelní pohádkáři by se nedali. Rozhodl se a přemluvil stařičkého krále, že pohádky se budou uzdravovat ve vedlejším království trochu méně kouzelným, ale levnějším elixírem. A tak jednoho dne naložil ty nejkrásnější pohádky na žebřiňák a pod pohrůžkou jednoho stříbrného, pokud by se pohádky cestou ztratily nebo zničily, je poslal do sousedního království na uzdravení. A o tom, jak to celé s pohádkami dopadlo, se, milé děti, dozvíte příště. Budeme nám i pohádkám držet palce. A jestli chcete, můžete nám napsat, jak si přejete, aby to celé dopadlo.